Hezký den, zdravím vás z Komína z ulice Pastviny. Pokud hledáte menší byt v dobré lokalitě, saďte na jistotu a nenechte si ujít pěknou 1+1 s balkonem tady v tomto domě. Čtvrť Komín patří mezi oblíbené části Brna. Je to taková směs města a venkova. Zdejší radnice je velmi aktivní a pořádá nejrůznější akce pro děti i dospělé. Milovníci přírody a sportovních aktivit zde budou také spokojení. Jsou zde možnosti krásných vycházek či výjížděk do okolních kopců. Pokud jste náhodou milovníci vína, tak podle zdejších cedulí sami vidíte, že ani do vinařských oblastí to nebudete mít daleko. Doporučuji tuto nabídku využít. Uvidíme se na prohlídce. Mějte se krásně.